Nakladatelství Jan Melville Publishing uvádí audioknihu Atomové návyky. Jak budovat dobré návyky a zbavovat se těch špatných. Napsal James Clear, čte Ondřej Halámek, zvuk a režie Jiří Lukášek. Úvod. Můj příběh. Poslední den druhého ročníku na střední jsem dostal baseballovou pálkou do obličeje. Můj spolužák vší silou promáchl, pálka mu vyklouzla z ruky a zasáhla mě přímo mezi oči. Na okamžik dopadu si vůbec nepamatuju. Pálka mě udeřila do tváře tak prudce, že mi z nosu udělala půl měsíc. Mozek se mi v lepce roztřásl jako sulc a okamžitě začal otékat. Během zlomku vteřiny jsem přišel ke zlomenému nosu, mnohonásobným frakturám lepky a roztříštěným očním důlkům. Když jsem otevřel oči, spatřil jsem, že kolem mě stojí lidé a další mi běží na pomoc. Podíval jsem se dolů, na oblečení jsem měl rudé skvrny. Jeden spolužák si svlékl triko a podal mi je, a já alespoň provizorně zastavil prout krve, který se mi řinul z přeraženého nosu. V šoku jsem se rozhlížel kolem sebe, aniž bych v té chvíli chápal, jak vážně jsem zraněný. Učitel mě vzal kolem ramen a vydal se se mnou na dlouhou procházku k Ošetřovně přes hřiště, dolů z kopce a zpátky do školy. Ze všech stran se mě dotýkali něčí ruce a podepírali mě, šli jsme pomalu, bez spěchu. Nikdo si neuvědomoval, že jde o minuty. Když jsme dorazili na Ošetřovnu, zdravotní sestra mi položila pár otázek, který se píše rok. 1998 Odpověděl jsem. Správně bylo 2002. Kdo je prezident Spojených států? Bill Clinton, řekl jsem. Správně bylo George W. Bush. Jak se jmenuje tvoje máma? Uh, mm, zdržoval jsem, uběhlo deset vteřin. Petty. Řekl jsem nakonec nenuceně, jako by bylo dočista normální, že vzpomenout si na jméno vlastní mámy mi trvalo deset vteřin. Další otázky si nepamatuju. Můj mozek podlehl rychlému otékání a já ztratil vědomí dřív, než přijela ambulance. Pár minut na to mě vynesli ze školy a odvezli do nemocnice. Krátce po příjezdu mi začali vysazovat i základní tělesné funkce jako dýchání a polikání. Dostal jsem epileptický záchvat toho dne první. Pak jsem přestal dýchat úplně. Lékaři mi nasadili kyslíkovou masku, záhy však usoudili, že naše malá nemocnice na tak vážný případ nestačí a zavolali vrtulník ze Cincinnati. Vyvezli mě z pohotovosti přes ulici k helipedu. Pojízdné lůžko se natřásalo na hrbolatém chodníku. Jedna sestra mě tlačila a druhá běžela vedle a vlastnoručně mi do plic pumpovala každý nádech. Během letu mě držela za ruku. Já byl mezi tím dál v bezvědomí, neschopen sám dýchat. Ve vrtulníku se mnou letěla i máma, zatímco táta se vrátil domů, aby o situaci informoval mého bratra a sestru. Sestře, která právě končila poslední osmou třídu základní školy, se slzami v očích vysvětlil, že na oslavě jejího dokončení základní školní docházky bude chybět. Pak dal mé sourozence nahlídání příbuzným a známým a také se vypravil do Cincinnati. Když můj vrtulník přistál na střeše nemocnice, Tým bez mála 20 lékařů a ošetřovatelek přeběhl k helipedu a převezl mě na úrazové oddělení. To už mi mozek otekl tak silně, že mnou opakovaně lomcovali posttraumatické záchvaty. Lékaři věděli, že mi musejí opravit polámané kosti, jenže můj stav jakýkoliv operační zákrok vylučoval. Když jsem si protrpěl toho dne již třetí epileptický záchvat, lékaři mi navodili umělé kóma a napojili mě na dýchací přístroj. Mým rodičům nebylo nemocniční prostředí nikterak cizí. O deset let dříve navštívili totéž podlaží v téže budově, když mé tehdy tříleté sestře diagnostikovali leukémii. Mně tenkrát bylo pět a můj bratr byl teprve šestiměsíční miminko. Po dvou a půl letech chemoterapie, lumbálních funkcí a biopsií kostní dřeně si rodiče mou sestřičku konečně odvedli šťastnou a vyléčenou. A teď, po deseti letech normálního života, se znovu ocitli v téže nemocnici s jiným potomkem. Zatímco jsem byl v kómatu, nemocnice poslala pro kněze a sociálního pracovníka, kteří měli rodičům poskytnout útěchu. I kněz byl stejný jako tenkrát před deseti lety, když se rodiče dozvěděli, že jejich tříletá dcera má rakovinu. Den se přehoupl v noc a mě udržovali na živu přístroje. Mí rodiče neklidně pospávali na nemocničním lehátku. Opakovaně vyčerpáním usínali a obavami se znovu budili. Máma mi později řekla, že to byla jedna z nejhorších nocí, jaké kdy prožila. Uzdravení Další ráno jsem naštěstí začal opět sám dýchat a lékaři mě mohli probudit z kómatu. Když jsem konečně znovu nabil vědomí, uvědomil jsem si, že necítím žádné pachy. Zdravotní sestra mě na zkoušku požádala, abych se vysmrkal a pak si přičichl k jablečnému džusu. Čich se mi znovu vrátil, ovšem když jsem se vysmrkal, slačený vzduch se prodral frakturami mých očních důlků a mou levou bulvu vytlačil ven. Všichni s hrůzou zírali na mé oko, jež na kraji důlku drželo jen víčko a optický nerv. Oftalmolog mě ujistil, že mi oko časem znovu zapadne zpátky, jen co z důlku unikne vzduch. Nedokázal však předpovědět, kdy se tak stane. Za týden jsem měl naplánovanou operaci, takže jsem měl trochu času na rekonvalescenci. Sice jsem vypadal jako poražený boxer, z nemocnice mě však propustili. Domů jsem se vrátil s přeraženým nosem, půl tuctem fraktur lepky a vypouklým levým okem. Následující měsíce nebyly vůbec příjemné, měl jsem pocit, že se mi zastavil celý život. Po návratu ze Cincinnati jsem ještě celé týdny viděl dvojitě jako opilec. Bulva mi nakonec opravdu zapadla zpátky na místo, i když to trvalo déle než měsíc. Vzhledem k záchvatům a poruchám zraku jsem si musel počkat 8 měsíců, než jsem mohl znovu řídit. Chodil jsem na rehabilitace, kde jsem procvičoval základní motorické dovednosti, jako chůzi přímo za nosem. Byl jsem odhodlaný svému zranění nepodléhat, přesto jsem však občas propadl depresím a zoufalství. Návrat na baseballové hřiště rok poté pro mě byl bolestnou připomínkou toho, jak dlouhá cesta mě ještě čeká. Baseball hrál v mém životě vždy významnou roli. Táta hrál druhou nejvyšší soutěž za St. Louis Cardinals a i já snil o profesionální kariéře. Po mnoha měsících rehabilitace jsem se už nemohl dočkat, až znovu vyběhnu na hřiště. Jenže můj návrat neproběhl hladce. V zimní přestávce jsem byl jediným juniorem, který vypadl z Ačka. Trenér mě poslal do Bčka ke druhákům. Baseball jsem hrál od čtyř let a pro někoho, kdo tomuto sportu věnoval tolik času a úsilí, bylo vyřazení z hlavního týmu nesmírně ponižující. Dodnes si živě pamatuju den, kdy se tak stalo. Seděl jsem v autě, brečel a přepínal mezi stanicemi v rádiu ve snaze najít písničku, která by mi zvedla náladu. Po roce nízkého sebevědomí jsem se dokázal vrátit do Ačka, jenže jsem se málo kdy dostal na hřiště. Celkem jsem odehrál pouhých jedenáct směn, tedy sotva více než jeden celý zápas. Navzdory své neslavné středoškolské kariéře jsem nepřestal věřit, že ze mě jednou bude prvotřídní hráč. A věděl jsem, že pokud se chci jednou ocitnout na vrcholu, musím na něj vystoupat sám. Zlomový bod nastal, když jsem začal studovat na Denisonově univerzitě. Byl to nový začátek a já na vysoké poprvé objevil překvapivý účinek drobných návyků. Jak jsem se dozvěděl o návycích? Studium na Denisonově univerzitě bylo jedním z nejlepších rozhodnutí mého života. Vybojoval jsem si místo v baseballovém týmu a i když jsem byl jako student prvního ročníku na soupisce až úplně dole, mé nadšení neuvadlo. Navzdory svým chaotickým středoškolským létům jsem se vypracoval na univerzitního sportovce. Věděl jsem, že na místo v základní sestavě si ještě dlouho počkám, a tak jsem se zaměřil na to, abych si dal do pořádku osobní život. Zatímco mý vrstevníci hráli po večerech počítačové hry a spát chodili až nad ránem, já si ohledně spánku vybudoval zdravé návyky a do postele uléhal brzy večer. V tradičně nepořádném prostředí vysokoškolských kolejí jsem si ve vlastním pokoji zakládal na pořádku. Byly to sice malé změny k lepšímu, ale já měl díky nim pocit, že mám život pod kontrolou. Začalo se mi vracet sebevědomí a to se projevilo i ve třídě. Během prvního roku jsem zapracoval na svých studijních návicích a ze zkoušek nosil samé jedničky. Návyk je rutina či chování, které člověk praktikuje pravidelně a mnohdy i automaticky. S každým absolvovaným semestrem jsem kumuloval drobné, leč důsledné návyky, které mě časem dovedly k výsledkům, jaké bych si na začátku studia nedokázal ani představit. Například jsem si vůbec poprvé v životě zvykl několikrát týdně chodit do posilovny, takže během následujících let mé téměř dvoumetrové tělo posílilo z chatrných 77 na pěkných 90 kilogramů. Ve druhém ročníku jsem se probojoval do základní sestavy na postu nadhazovače. Ve třetíku jsem se stal kapitánem a na konci sezóny mě vybrali do týmu hvězd naší konference. Teprve ve čtvrtíku však mé návyky ohledně spánku, studia a posilování začaly nést to pravé ovoce. Šest let poté, co jsem dostal baseballovou pálkou do obličeje a v nemocnici mi navodili umělé kóma, jsem získal titul nejlepšího mužského sportovce Denisonovy univerzity a sportovní stanice ESPN mě zařadila do týmu hvězd sestaveného ze všech školních soutěží v zemi. Této pocty se dočkalo pouhých 33 hráčů v celých Spojených státech. Téhož roku jsem pak získal nejvyšší studentské vyznamenání – řád rektora. Snad mi odpustíte, pokud to vyznívá vychloubačně. Má kariéra ve skutečnosti nebyla některak legendární ani přelomová. Nikdy jsem se nestal profesionálním baseballistou. Při pohledu zpátky si však říkám, že jsem dokázal něco neméně vzácného. Naplnil jsem svůj potenciál a jsem přesvědčen, že postupy popsané v této knize pomohou naplnit vlastní potenciál i vám. V životě všichni čelíme překážkám. Já musel překonat zranění, které mi udělilo zásadní lekci. Změny, které se mohou zpočátku jevit malé a nepodstatné, vás nakonec dovedou k pozoruhodným výsledkům, pokud u nich vydržíte alespoň několik let. Všichni občas zakusíme dílčí nezdary a dočasné prohry, ale z dlouhodobého hlediska se kvalita našeho života odvíjí od kvality našich návyků. Stále stejné návyky vedou ke stále stejným výsledkům, ale s lepšími návyky není nic nemožné. Možná jsou na světě lidé, kteří zaznamenali závratný úspěch ze dne na den. Já k ním však rozhodně nepatřím a nikoho takového ani neznám. Na mé cestě od umělého kómatu k univerzitnímu týmu hvězd nestál žádný osamocený milník. Byla to postupná evoluce, dlouhá řada malých vítězství a nepatrných posunů. Do cíle jsem po každé dorazil jen díky tomu, že jsem začal skromně drobnými krůčky. A tutéž strategii jsem pak uplatnil o několik let později, když jsem založil vlastní firmu a začal psát tuto knihu. Jak a proč jsem napsal tuto knihu? V listopadu 2012 jsem začal vydávat články na portále jamesclear.com. Předtím jsem si dlouhá léta psal poznámky o svých experimentech s osobními návyky a konečně jsem byl připraven podělit se o některé z nich s veřejností. Každé pondělí a čtvrtek jsem začal publikovat nový článek. Během pár týdnů mi tento prostý návyk vynesl první tisícovku e-mailových odběratelů a ke konci roku 2013 jsem jich měl již přes 30 tisíc. V roce 2014 se můj e-mailový seznam rozrostl na více než 100 tisíc odběratelů, díky čemuž se stal jedním z nejrychleji rostoucích newsletterů na internetu. Když jsem dva roky předtím začal psát, připadal jsem si jako podvodník – Nyní jsem však platil za odborníka na návyky. Tato nová nálepka mi dělala radost, ale zároveň jsem z ní byl celý na svůj. Sám jsem se nikdy nepovažoval za žádného znalce. Zkrátka jsem experimentoval spolu se svými čtenáři. V roce 2015 jsem překročil hranici 200 tisíc odběratelů a s vydavatelstvím Penguin Random House jsem podepsal smlouvu na knihu, kterou nyní posloucháte. S nárůstem mého obecenstva expandovaly rovněž mé podnikatelské příležitosti. Stále častěji mě zvali přední firmy, abych u nich promluvil na téma budování návyků, změn chování a průběžného osobního rozvoje. Byl jsem hlavním řečníkem na konferencích ve Spojených státech i Evropě. V roce 2016 se mé články začaly pravidelně objevovat na stránkách významných periodik jako Time. Entrepreneur a Forbes. Toho roku si mé texty přečetlo neuvěřitelných 8 milionů lidí. Mezi jinými mě objevili trenéři z NFL, NBA a MLB a mé poznatky začaly sdílet se svými svěřenci. Na počátku roku 2017 jsem založil společnost Habits Academy habitsacademy.com, která se stala přední školící platformou pro organizace jednotlivce se zájmem o budování lepších návyků v profesním i osobním životě. Do mého programu se začali hlásit manažeři korporací ze seznamu Fortune 500 i z malých startupů. Do dnešního dne absolvovalo kurz Habits Academy přes 10 tisíc lídrů, manažerů, trenérů a učitelů a já díky práci s nimi získal ohromné množství poznatků o tom, jak návyky fungují v reálném světě. Když nyní, v roce 2018, provádím na své knize poslední úpravy, Portál JamesClear.com navštíví každý měsíc miliony uživatelů a můj týdenní e-mailový newsletter odebírá bezmála půl milionu lidí. Tato čísla překonávají mé původní předpoklady do té míry, že ani vlastně nevím, co si o nich myslet. K čemu vám tato kniha bude? Známý podnikatel a investor Naval Revikent jednou řekl: Kdo chce napsat pozoruhodnou knihu, musí se jí nejprve sám stát. Poznatky představené v této knize jsem si původně vyzkoušel na vlastní kůži. Díky drobným návykům jsem se zotavil ze svého zranění, nabral jsem svalovou hmotu v posilovně, začal jsem hrát baseball na vysoké úrovni, stal jsem se spisovatelem a vybudoval jsem úspěšnou firmu. Zkrátka jsem vyrostl v zodpovědného dospělého člověka. Drobné návyky mi pomohly naplnit můj potenciál a jelikož nyní posloucháte tuto audioknihu, předpokládám, že byste i vy rádi naplnili ten svůj. V následujících kapitolách vám předložím podrobný plán budování dobrých návyků nikoli na dny či týdny, nýbrž na celý život. Vše, o čem uslyšíte, má sice pevný vědecký základ. Tato audiokniha ovšem není žádná odborná studie. Je to spíše návod k obsluze. Najdete v ní především praktické rady a postřehy o budování a změně návyků, které jsou snadno pochopitelné a aplikovatelné. Disciplíny, na nichž přitom stavím biologie, neurověda, filozofie, psychologie a další existují již mnoho let. Já vám pouze nabízím syntézu těch nejlepších myšlenek, s nimiž chytří lidé přišli již dávno, jakož i těch nejzajímavějších objevů posledních let. Doufám, že se mi podařilo vybrat ty nejrelevantnější a navzájem je propojit tak, aby pro vás byly vysoce použitelné v praxi. Vše, co vám v této knize připadne moudré, připište k dobru dlouhé řadě odborníků, na jejich šramenou stojím. Naopak, vše pošetilé a hloupé padá jen na mou hlavu. Páteří této knihy je můj čtyřfázový model návyků. Podnět, touha, reakce a odměna. A čtyři zásady behaviorální změny, které z těchto fází vyplývají. Posluchači s psychologickým vzděláním si možná vzpomenou na termíny podnět reakce odměna v souvislosti s teorií operantního podmiňování, s níž přišel ve 30. letech minulého století slavný psycholog Burhus Frederick Skinner a kterou nedávno ve formulaci podnět rutina odměna spopularizoval Charles Duhigg ve své knize The Power of Habit – Síla zvyku – Bizbooks 2013. Behaviorální vědci jako Skinner si uvědomili, že pokud někomu nabídnete patřičnou odměnu nebo udělíte patřičný trest, můžete jej přimět k určitému jednání. Skinnerův model sice znamenitě ukázal, jak vnější stimuly ovlivňují naše návyky, chybělo mu však uspokojivé vysvětlení toho, jak naše myšlenky, pocity a názory působí na naše chování. Niterné stavy, nálady a emoce jsou přece také důležité. Teprve v posledních desetiletích začali vědci mapovat souvislosti mezi našimi myšlenkami, pocity a chováním. Jejich poznatky naleznete v této knize také. Úhrnem lze říci, že vám nabízím integrovaný model kognitivní a behaviorální vědy. Jsem přesvědčen, že je to jeden z prvních modelů lidského chování, který podrobně popisuje, jaký dopad mají na naše chování, jak vnější stimuly, tak vnitřní emoce. Některé myšlenky vám možná přijdou povědomé, já ale věřím, že detaily a praktické aplikace čtyř zásad behaviorální změny vám ukážou téma návyků ve zcela novém světle. Lidské chování se mění neustále. Z okamžiku na okamžik, ze situace na situaci, z vteřiny na vteřinu. Tato kniha však pojednává o tom, co zůstává stejné. Zabývá se samotnými základy lidského chování a obsahuje neměné principy, na něž se můžete spolehnout po celý život. Myšlenky, na nichž můžete postavit své podnikání, rodinu i život. Neexistuje žádný jediný správný způsob, jak si osvojit lepší návyky. Tato kniha však nabízí ten nejlepší, jaký znám já a který funguje bez ohledu na to, odkud člověk začíná nebo co chce změnit. Strategie, které zde popisují, jsou vhodné pro každého, kdo hledá podrobný návod k osobnímu rozvoji, ať už s důrazem na zdraví, peníze, produktivitu, vztahy nebo vše uvedené. Tato kniha vám bude spolehlivým průvodcem ve všem, co se týká lidského chování. Základy Proč malé změny vedou k velkým výsledkům? Kapitola první Překvapivý účinek atomových návyků Jistý den roku 2003 se ukázal pro British Cycling jako přelomový. Tento sportovní svaz, zastřešující ve Velké Británii profesionální cyklistiku, právě zaměstnal Davea Brailsforda jako svého nového sportovního ředitele. Předchozí století se pro britské cyklisty neslo v duchu nevýrazné průměrnosti. Od roku 1908 získali jedinou olympijskou zlatou medaili a v nejvýznamnějším klání své disciplíny Tour de France si vedli ještě hůř. Za celou 110 letou historii tohoto závodu jej nikdy žádný britský cyklista nevyhrál. Dlouhodobá výkonnost britského týmu byla natolik nevalná, že ho měl jeden z předních evropských výrobců bicyklů na černé listině. Bál se, že kdyby ostatní profesionálové viděli, že na jeho kolech jezdí také Britové, poškodilo by to jeho pověst i prodeje. Brailsfordovým úkolem bylo vyvést britskou cyklistiku z šedi průměru. Oproti svým předchůdcům měl jednu výhodu. Neochvějnou víru ve strategii již říkal agregace marginálních přírůstků, neboli v životní filozofii, podle níž člověk má ve všem, co dělá, usilovat o jakýkoliv, byť sebe nepatrnější pokrok. Brailsford prohlásil, můj přístup staví na předpokladu, že když rozlámete cyklistiku na její základní prvky, každý z nich posunete o 1% dál a pak vše zase složíte dohromady, zaznamenáte výrazný celkový pokrok. Brailsford a jeho trenéři začali dělat drobné úpravy, které nebyly u profesionálního cyklistického týmu ničím neobvyklým. Sedadlům dali nový, pohodlnější tvar a pneumatiky v zájmu lepší přilnavosti potírali alkoholem. Jezdcům předepsali elektricky vyhřívané vnější šortky, které udržovaly jejich svaly v optimální teplotě a senzory, které měřily jejich biologické reakce na konkrétní tréninkové metody. V aerodynamickém tunelu testovali dresy z různých materiálů, na Češ vyřadili venkovní oděv a jezdcům oblékli dresy určené pro halovou cyklistiku, které byly lehčí a aerodynamičtější. Ani s tím se však Brailsford a jeho tým nespokojili a dál hledali jednoprocentní zlepšení v přehlížených či nečekaných sférách – vyzkoušeli různé typy masážních gelů a vybrali si ten, který zprostředkovával nejrychlejší svalovou regeneraci. Najali lékaře, který jezdcům vysvětlil, že důkladné mytí rukou snižuje riziko nachlazení. Každému jezdci našli takový polštář a madraci, kterému zaručovali co nejkvalitnější spánek. Dokonce nabarvili vnitřní stěny nákladního prostoru týmového kamionu na bílo, aby jim neunikla ani ta nejdrobnější smítka prachu, která by mohla znehodnotit výkonnost precizně vyladěných bicyklů. Když se tato a další podobná vylepšení začala počítat na stovky, výsledky se dostavily rychleji, než kdokoliv čekal. Pouhých pět let po nástupu Brailsforda do funkce, britský tým zcela ovládl silniční i halovou cyklistiku na olympijských hrách 2008 v Pekingu, kde získal neuvěřitelných 60 všech zlatých medailí. Čtyři roky nato, když se Olympiáda konala v Londýně, zvedli Britové vlastní laťku, když pokořili devět olympijských a sedm světových rekordů. Téhož roku se Bradley Wiggins stal prvním britským vítězem Tour de France a následující ročník vyhrál jeho stájový kolega Chris Froome, který se stal šampionem také v letech 2015, 16 a 17. Britský tým tak v Tour de France během šesti let ukořistil pět vítězných trofejí. Mezi lety 2007 a 2017 získali bričtí cyklisté 178 zlatých medailí ze světových šampionátů, 66 olympijských či paralympijských medailí a 5 trofejí v Tour de France. Toto období je dnes všeobecně považováno za nejúspěšnější týmovou dekádu v dějinách cyklistiky. Těsně předtím, než šel originál knihy, kterou nyní posloucháte, do tisku, se objevily nové informace o britském cyklistickém týmu. Můj pohled najdete na atomichabits.com lomeno cycling. Jak k tomu došlo? Jak je možné, že z dosud nevýrazných sportovců se stali světoví šampioni jen díky sérii změn, které se mohou na první pohled zdát při nejlepším marginální? Proč mohou malá zlepšení vést k pozoruhodným výsledkům a jak můžete tento přístup využít i vy ve svém vlastním životě? Proč malé změny vedou k velkým výsledkům? Je velmi snadné přecenit význam jednoho klíčového okamžiku a naopak podcenit význam drobných každodenních krůčků vpřed. Až příliš často sami sebe přesvědčujeme, že velký úspěch se neobejde bez velkého jednorázového úsilí. Ať už chceme schodit na váze, vybudovat firmu, napsat knihu, vyhrát šampionát nebo dosáhnout nějakého jiného cíle, vždy chceme udělat nějaký mílový skok kupředu, o kterém si pak budou všichni vyprávět. Zlepšení o jediné procento není pravda některák nápadné a někdy není vůbec pozorovatelné. Může však být mnohem smysluplnější, zejména v dlouhodobém horizontu. Drobná zlepšení mohou časem vyústit v ohromující změny. Podrobnější výpočet vypadá zhruba následovně. Kdybyste se každý den po dobu jednoho roku posunuli o jedno procento, na konci byste na tom byli 37 krát lépe než na počátku. A kdybyste se naopak stejným tempem celý rok zhoršovali, klesli byste prakticky na nulu. Každá drobná změna, ať už pozitivní nebo negativní, se časem nahromadí v něco mnohem většího. Pro lepší představu se podívejte na graf s názvem O 1% lépe každý den, který najdete v doplňkových materiálech na www.melville.cz lomeno Audioatomovky. Návyky jsou jako složený úrok osobního rozvoje. Stejně jako vám složený úrok navyšuje spořenou částku, i důsledky malých opakovaných návyků se časem násobí. V rozmezí několika dnů je možná ani nezaznamenáte, ovšem v rozmezí měsíců či dokonce let vás ohromí. Teprve s odstupem dvou, pěti či možná deseti let zjistíte, jak nepřehlédnutelný prospěch máte z dobrých návyků, či jak se vám naopak vymstily ty špatné. V každodenním životě tento efekt mnohdy nedoceníme. Drobné změny často přehlížíme, protože nám v dané chvíli přijdou nepodstatné. Pokud dnes ušetříte pár dolarů, nestanete se rázem milionářem. Když si tři dny za sebou zajdete do posilovny, nebudete na tom s fyzičkou o mnoho lépe. Kdybyste dnes večer věnovali hodinu svého času studiu mandarínštiny, s číňanem byste se stejně nedomluvili. Tu a tam nějaké změny ve svém životě sice provedeme, žádných rychlých výsledků se však nedočkáme a tak se vrátíme do starých kolejí. Vzhledem k pomalému tempu transformace bohužel mnohdy nebereme vážně ani své zlozvyky. Pokud si dáte dnes na oběd něco nezdravého, doma to na váze nepoznáte. Pokud dnes zůstanete v práci do večera bez ohledu na partnera a děti, oni vám to odpustí. Pokud podlehnete prokrastinaci a projekt odložíte na zidra, obvykle se nic nestane. Jednotlivá rozhodnutí je snadné přehlížet. Když ale takové jednoprocentní chyby opakujeme den za dnem, pokud pod rozličnými drobnými záminkami zas a znovu kopírujeme špatná rozhodnutí a přešlapy, ocitneme se nakonec ve velmi toxické situaci. Právě nahromadění mnoha malých omylů, série opakovaných jednoprocentních škobrtnutí, nakonec vede k velkému problému. Výsledek malých změn osobních návyků je podobný, jako když pilot letadla upraví letovou trasu jen o pár stupňů. Představte si, že letíte z Los Angeles do New Yorku. Pokud pilot posune trasu o pouhých 3,5 stupně na jich, přistanete ve Washingtonu, D.C. Na odletu je taková změna sotva rozeznatelná. Nos letounu se pohne sotva o metr. Ale jakmile ji znásobí celá šíře severoamerického kontinentu, ocitnete se stovky kilometrů od původního cíle. Nedalo mi to a spočítal jsem to přesně. Washington, D.C. se nachází 362 kilometrů od New Yorku. Pokud letíte Boeingem 747 nebo Airbusem A380, změna kurzu o 3,5 stupně po startu z Los Angeles znamená posun nosu letounu o 2,2 metru. Nepatrná změna směru může vyústit ve významnou změnu v cíli určení. A podobně může i vás drobná změna v osobních návicích dovést do zcela odlišných životních destinací. V dané chvíli se může rozhodnutí, které je o 1% lepší nebo horší, zdát triviální, ale přepočteno na celý lidský život, může položit základy rozdílu mezi tím, kým jste a tím, kým jste mohli být. Úspěch je výsledkem každodenních návyků, nikoli dramatických proměn, které se vám přihodí jednou za život proto není podstatné jak úspěšní či neúspěšní jste právě v této chvíli důležité je pouze to zda vás drobné všední návyky vedou správným směrem své současné trajektorii byste měli věnovat mnohem více pozornosti než svým současným výsledkům pokud například nepřestanete utrácet nad své poměry nedopadnete dobře a pokud jste naopak téměř na mizině, ale každý měsíc si něco ušetříte, pak kráčíte po cestě vedoucí k finanční svobodě, i když třeba pomaleji, než by se vám líbilo. Osvojíte-li si dobré návyky, výsledků si dočkáte až s odstupem. Skutečná výše vašeho jmění se spožďuje za kvalitou vašeho hospodaření. Vaše skutečná váha se spožďuje za vašimi stravovacími návyky. Vaše vzdělání jde v závěsu, za vaší studijní pílí. A to, jak máte doma opravdu uklizeno, zaostává za vaší pořádku milovností. Člověk na podzim sklízí, co na jaře zasel. Pokud vás zajímá, kde se asi v životě ocitnete, stačí jen prodloužiteli si křivku svých drobných zisků či ztrát. Do budoucna a hned uvidíte, kam vás každodenní rozhodnutí dovedou za 10-20 let. Utrácíte každý měsíc víc, než vyděláváte? Přečtete si každý den něco nového a zajímavého? Z podobných všedních snah se nakonec zrodí vaše budoucí já. Čas výrazně rozevírá nůžky mezi úspěchem a nezdarem. Čas znásobí vše, čím jej nakrmíte. Pěstujete-li dobré návyky, pak je čas vaším spojencem. V opačném případě je vaším nepřítelem. Návyky jsou dvojsečnou zbraní. Ty špatné vás stáhnou na dno stejně snadno, jako vás ty dobré vynesou na vrchol a proto je důležité skutečně porozumět detailům. Musíte vědět, jak fungují a jak si je přizpůsobit dle svých potřeb, abyste se vystříhali té nebezpečné strany čepele. Jak vypadá pravý pokrok? Představte si, že před vámi na stole stojí kostka ledu. V místnosti je tak chladno, že se vám sráží dech. Teploměr ukazuje minus 6 stupňů Celzia. Pak se však začne pomaličku oteplovat. Minus 5. Minus 4. Minus 3. Kostka ledu před vámi dál klidně stojí. Minus 2. Minus 1. Pořád se nic neděje. Při 0 stupních Celzia začne kostka tát. Změna teploty o jeden stupeň, zdánlivě stejná jako všechny předchozí, přivodila dramatický obrat. Přelomové chvíle jsou mnohdy výsledkem dlouhé řady činů nebo jevů, které se nahromadí a překročí kritickou mes. Vidíme to úplně všude. Rakovina je 80% času svého rozvoje neviditelná. A pak se najednou rozšíří po celém těle během několika měsíců. Bambus se prvních pět let skrývá pod zemí a buduje si rozsáhlou síť kořenů. A pak během šesti týdnů vystřelí 30 metrů do vzduchu. Stejně tak i dobré návyky se mnohdy jeví jako bezvýznamné, ale pak se nakupí nad určitou mes a my se rázem posuneme o kus dál. V rané a prostřední fázi každého úkolu se často plahočíme údolím zklamání. Místo, abychom začali hned dělat pokroky, jen frustrovaně sledujeme, jak neúčinné jsou změny našich návyků několik prvních dnů, týdnů či dokonce měsíců. Zdá se nám, že stojíme na místě. To je pro proces kumulativního pokroku typické. Ty nejvýznamnější výsledky přicházejí se spožděním. Je to jeden z hlavních důvodů, proč je tak těžké zůstat u dobrých návyků dlouhodobě. Často si dáme dobré předsevzetí, když se ale brzy nedočkáme měřitelných výsledků, ztratíme vůli pokračovat. Pomyslíte si, už měsíc každý den běhám, tak jak to, že jsem zatím viditelně nezhubl? Jakmile podlehnete takovým úvahám, snadno se pak vzdáváte. Chceme-li však ve svém životě něco smysluplně změnit, musíme u svých dobrých návyků vydržet alespoň tak dlouho, dokud se od této stagnace neodpoutáme. Této první části cesty říkám fáze latentního potenciálu. Pokud se vám nedaří udržet si dobré návyky nebo se naopak zbavit těch špatných, Není to proto, že jakékoliv zlepšení je nemožné, nýbrž proto, že jste si ještě neprotrpěli celou fázi latentního potenciálu. Naříkat, že nevidíte výsledky, přestože pracujete tvrdě, je jako stěžovat si, že už je jedna pod nulou a ta kostka ledu před vámi se pořád ne a ne rozpustit. Vaše úsilí nepřišlo na zmar, pouze bylo uskladněno. Viditelné změny se začnou dít, až se oteplí na nulu. A když pak konečně překonáte fázi latentního potenciálu, lidé začnou říkat, že jste uspěli ze dne na den. Vaše okolí vidí pouze ten nejdramatičtější výsledek a nikoli vše, co mu předcházelo. Vy však víte, že se konečně jen projevily dlouhé měsíce či roky práce období, kdy se vám zdálo, že se nehýbete z místa. Je to takový lidský protějšek geologických tlaků. Dvě tektonické desky se o sebe otírají miliony let a po celou tu dobu mezi nimi roste napětí. A pak se jednoho dne dotknou stejně jako nespočetkrát předtím, ale tentokrát dojde k zemětřesení. Ke změně se někdy schyluje léta a pak se vše přihodí najednou. Často předpokládáme, že pokrok musí být lineární, nebo při nejmenším doufáme, že se dostaví rychle. Ve skutečnosti však výsledky mnohdy přicházejí se spožděním. Pravou hodnotu své práce si uvědomíme až za několik měsíců či let. Proto pak máme pocit, že se ploužíme údolím zklamání, kde ani po týdnech či měsících tvrdé práce nevidíme žádné měřitelné výsledky. Tato práce však nikdy nepřijde v ní več. pouze se uskladní a naplno se projeví až mnohem později. Graf, který zobrazuje fáze latentního potenciálu, najdete v doplňkových materiálech k audioknize na www.melville.cz lomeno audioatomovky. Trpělivost je matkou úspěchu. V šatně San Antonio Spurs, jednoho z nejúspěšnějších týmů v historii NBA, visí na stěně citát sociálního reformátora Jacoba Reese. Když mám pocit, že už nic nezabírá, jdu se podívat, jak kameník tepe kladivem do balvanu, jak do něj uhodí snad stokrát, aniž by na něm spatřil jedinou puklinu. Ovšem, po sto úderu se balvan rozlomí v půli a já vím, že to nespůsobil onen poslední úder, nejbrž všechny předchozí. Vše velké se rodí ze skromných začátků, Semínkem každého návyku je malé, zdánlivě bezvýznamné předsevzetí. Pokud však u něj vydržíme, vyraší z něj návyk a začne sílit. V zemi se uchytí kořeny a z kmene vyrazí větve. Oprostit se od zlozvyku je jako vykořenit mohutný dub. A osvojit si prospěšný návyk je jako vypěstovat delikátní květinu od semínka. Co však rozhoduje o tom, zda u svých dobrých návyků vydržíme dostatečně dlouho, abychom prošli údolím zklamání do radostnějších končin? Proč se někteří lidé vracejí k nežádoucím zlozvykům, zatímco jiní se těší kumulovaným výsledkům těch dobrých? Zapomeňte na cíle a soustřeďte se raději na systém. Ze všech stran dnes slyšíme, že chceme-li v životě něčeho dosáhnout, ať už si toužíme zlepšit kondici, vybudovat firmu, víc relaxovat nebo strávit víc času s přáteli a rodinou, musíme si stanovit konkrétní dosažitelné cíle. I já tak dlouhá léta přistupoval ke svým návykům. Každý z nich jsem bral jako cíl, k němuž je nutné dojít. Cílem mi byly známky, které jsem chtěl nosit ze školy váhy, které jsem toužil zvedat v posilovně a zisky, jichž jsem chtěl dosahovat v podnikání. Časem jsem si však uvědomil, že mé výsledky se příliš nepodobají cílům, které jsem si stanovil, že spíše vyplývají ze systémů, které jsem si osvojil. Jaký je rozdíl mezi cíly a systémy? Odpověď na tuto otázku jsem se poprvé dozvěděl od Scotta Edemse. Autora slavného komiksu Dilbert: Cíle jsou výsledky, jichž chcete dosáhnout. Systémy jsou procesy, které k ním vedou. Pokud jste trenér, vaším cílem může být třeba vítězství na šampionátu. Vaším systémem je pak způsob, jak sestavujete soupisku, jak vedete své asistenty a jaké trenérské metody používáte. Pokud jste podnikatel, stanovíte si například cíl vybudovat firmu s obratem jednoho milionu dolarů. Vaším systémem je pak způsob, jak testujete nové nápady, zaměstnáváte nové lidi a vedete marketingové kampaně. Pokud jste hudebník, můžete si třeba stanovit cíl naučit se novou skladbu. Vaším systémem je pak to, jak často cvičíte, jak analyzujete a studujete obtížné partie a jak přijímáte zpětnou vazbu od svých mentorů. A nyní vám položím zajímavou otázku. Kdybyste zcela ignorovali své cíle a zaměřili se pouze na systémy, uspěli byste? Kdyby se například basketbalový kouč neohlížel na cíl vyhrát turnaj a soustředil se pouze na to, jak jeho svěřenci každý den trénují, měl by přesto výsledky? Já myslím, že ano. Cílem každého sportovce je dosáhnout co nejvyššího skóre. Bylo by však pošetilé strávit celý zápas zíráním na výsledkovou tabuli. K triumfu vede jediná cesta. Každý den se zlepšovat. Jak řekl Bill Walsh, trojnásobný vítěz Super Bowlu, skóre už se o sebe postará. Totéž platí i pro ostatní sféry života. Chcete-li lepší výsledky, zapomeňte na cíle. Soustřeďte se raději na systémy. Co konkrétně tím myslím? Jsou cíle dočista bezvýznamné? Ovšem, že ne. Cíle vám ukazují směr, ale jen díky systémům děláte pokroky. Pokud věnujete příliš mnoho pozornosti cílům na úkor systémů, nastane několik problémů. Problém číslo jedna. Vítězové i poražení mývají ty samé cíle. Kdo vyzdvihuje význam stanovování cílů, trpí takzvaným klamem přeživších. Soustředí se na ty, kdo nakonec vyhráli. Přeživší, a chybně usuzuje, že strůjcem jejich úspěchu byly právě ambiciózní cíle. Neuvědomuje si přitom, že všichni, kteří zůstali v poli poražených, měli naprosto stejné cíle. Každý olimpionik chce získat zlatou medaili. Každý uchazeč o zaměstnání chce u pohovoru uspět. Sdílejí-li úspěšní i neúspěšní lidé ty též cíle, pak to nemůže být faktor, který rozhoduje o vítězích a poražených. Britské cyklisty nevynesl na vrchol jejich disciplíny cíl zvítězit v Tour de France. Nepochybuji, že o to usilovali každý předcházející rok, jako ostatně všechny profesionální týmy. Jejich sen zůstával stejný. Splnili si jej však teprve, když zavedli systém neustálých drobných pokroků. Problém číslo dva. Dosažení cíle je pouze chvilková změna. Představte si, že máte nepořádek v pokoji a rozhodnete se uklidit. Pokud své předsevzetí dodržíte, váš pokoj prokoukne dočasně. Nezměníte-li totiž své návyky, které předchozí pohromu způsobily a budete dál pohazovat svršky po zemi, brzy se budete brodit novými závějemi a doufat v další vzedmutí motivace. Opakovaně tak budete končit ve stejném bodě, protože jste nezměnili příslušný systém. Léčili jste symptom na místo příčiny. Pokud dosáhnete určitého cíle, váš život se změní jen pro danou chvíli. To je v souvislosti s osobním rozvojem kontraintuitivní myšlenka. Obvykle si říkáme, že si musíme zlepšit své výsledky, jenže v těch problém není. Ve skutečnosti musíme změnit především systémy, které k těmto výsledkům vedou. Pokud řešíte problémy na úrovni výsledků, jsou vaše řešení pouze dočasná. Chcete-li se však zlepšit trvale, musíte se zaměřit na systémy. Zlepšete vstupy a výstupy se už o sebe postarají. Problém číslo 3. Cíle omezují vaše štěstí. Každý cíl má kořeny v následujícím předpokladu. Jakmile dosáhnu svého cíle, budu šťastný. Problém s takovou na cíl zaměřenou mentalitou spočívá ve skutečnosti, že své štěstí neustále odkládáte do budoucna k nějakému příštímu milníku. Já se do této pasti chytil tolikrát, že už to ani nespočítám. Dlouhá léta pro mě bylo štěstí vždy něčím, co mě teprve čeká, čeho si bude užívat mé budoucí já. Například jsem si slíbil, že si odpočinu, jakmile naberu 10 kg svalové hmoty, nebo jakmile o mé firmě napíšou New York Times. Cíle jsou navíc jádrem konfliktu typu buď a nebo. Buď svého cíle dosáhnete a stanete se vítězem, anebo nedosáhnete a zůstanete v poli poražených. Sami sebe svážete příliš těsnou definicí štěstí. To je chyba. Není pravděpodobné, že vaše skutečná životní pouť bude přesně kopírovat trajektorii, kterou jste si vysnili na začátku. Není logické vázat vlastní spokojenost na určitý scénář, když k úspěchu vede spousta cest. Protilékem je mentalita zaměřená na systém. Pokud se zamilujete nikoli do výsledku, nýbrž do procesu, Nemusíte čekat, až sami sobě udělíte povolení ke štěstí. Spokojení jste po celou dobu, po kterou váš systém funguje. A systém může být úspěšný v mnoha různých podobách, nikoli jen v té původní plánované. Problém číslo čtyři. Cíle jsou v rozporu s dlouhodobým pokrokem. Na cíl nastavená mysl v neposlední řadě vede k takzvanému jojo efektu. Mnozí běžci dlouhé měsíce držou, jakmile však proběhnou cílovou páskou, přestanou trénovat. Závod skončil a s ním se vytratila i jejich motivace. Pokud veškerou svou tvrdou práci svážete s určitým cílem, co vás bude dál hnát ku předu, až jej dosáhnete? Proto se tolik lidí vrací do starých pohodlných kolejí, jakmile si něco splní. Účelem nastavování cílů je vítězství ve hře. Účelem budování systémů je hra samotná. Kdo uvažuje opravdu dlouhodobě, na cíle se příliš neohlíží, nesoustředí se na jeden určitý úspěch, nýbrž na proces neustálého tříbení a zlepšování. Tím pravým motorem pokroku je vaše oddanost procesu. Systém atomových návyků. Pokud se vám nedaří změnit návyky, pak problém není ve vás osobně, nýbrž ve vašich systémech. Zlozvyky se vás drží jako klíšťata, nikoli kvůli tomu, že se nechcete změnit, ale protože jste si k tomu vybrali špatný systém. Nevzhlížejte vzhůru ke svým cílům. Podívejte se naopak dolů, na své systémy. Přesvědčení, že obecné systémy jsou podstatnější než jednotlivé cíle, je jedním z hlavních témat této knihy. Je to rovněž jedna z hlubších rovin významu slova atomový. Nyní už zřejmě víte, že atomové návyky znamenají drobné změny, marginální přírůstky, soustavná jednoprocentní zlepšení. Jsou to dílčí návyky, z nichž se stávají větší systémy. Stejně jako jsou atomy základními stavebními prvky molekul, atomové návyky jsou stavebními prvky pozoruhodných výsledků. Návyky jsou jako atomy našeho života. Každý je nedělitelnou jednotkou, která přispívá k celkovému pokroku. Tyto malé, všední praktiky se zpočátku mohou jevit nicotné, časem se však nahromadí a znásobí a dovedou vás k velkým vítězstvím, jejichž hodnota mnohonásobně překoná počáteční investice. Jsou malé, ale šikovné. Takový je pravý význam termínu atomové návyky. Pravidelný rutinní úkon, který se může zdát triviální, je však zdrojem netušeného potenciálu. Je základem systému kumulovaného růstu. Schrnutí kapitoly. Návyky jsou složeným úrokem osobního rozvoje. Každodenní zlepšení o 1% je v dlouhodobém horizontu významné. Návyky jsou dvojsečnou zbraní, mohou nám prospívat i škodit. Proto je důležité porozumět detailům. Drobné změny jsou někdy zdánlivě neúčinné, dokud nepřekročí určitou kritickou mez. Ty nejpůsobivější výsledky každého kumulativního procesu se dostavují se spožděním. Obrňte se trpělivostí. Atomový návyk je drobný návyk, z něhož se stává rozsáhlejší systém. Stejně jako jsou atomy základními stavebními prvky molekul, atomové návyky jsou stavebními prvky pozoruhodných výsledků. Pokud chcete lepší výsledky, nestanovujte si cíle, zaměřte se raději na systém. Nevzhlížejte vzhůru k cílům, podívejte se naopak dolů na své systémy.